Fermentace byla možná větším objevem než oheň. David Rains Wallace. Špatné pivo neexistuje, jen některá jsou lepší než ostatní. A. Milne. Všechnu svou slávu bych dal za čbánek piva. William Shakespeare. Představa rodinných společností, produkujících místní speciální vína, hrála spotřebitelům vždy do noty. Fajnšmekři si rádi připlatí za nejlepší vína od malovýrobců. A tento trend se rozšiřuje i do jiných potravinářských oborů. Malí regionální výrobci s nízkými výstavy a vysoce kvalitními produkty uspokojují potřeby náročnějšího trhu a patří k nim už i pivo. Malé pivovary nabízejí jedinečná, chutná a kvalitní piva. S pivem neděláme žádnou vědu, neblázníme po těch nadpozemských příchutích lesní půdy či čerstvě vyklusaného koně. Lidé přece mají rádi něco jiného a proto chodí do mini pivovarů. Pro malovýrobce piva nastala zlatá doba. Spektrum uvádí pivo, průvodce pro zasvěcené. Výroba piva. Za poslední 2 let prošly minipivovary trnitou cestou. Vysoké daně a nedostatek uznávaných pivovarníků omezovaly růst tohoto odvětví. Ale s vlnou nové generace, která má odvážnější vkus a nebojí se hledat nové a neotřelé příchuti, mají minipivovary velkou šanci na přežití. Pod vlivem očekávané poptávky po domácích pivech některé školy dokonce otevírají obor pivovarnictví. Ano, na naší univerzitě školíme pivovarníky pro drobné provozovny, ale veřejnost to pozná teprve, až mezi mini pivovary vznikne konkurenční prostředí. Mini pivovary posouvají hranice piva. Díky svému nízkému výstavu mohou experimentovat, což si velkovýrobci nemohou dovolit. Podívejme se na to takto. Je mnohem jednodušší vyrobit 500, 600 nebo 1000 litrů tmavého vanilkového piva zrajícího v sudech a prodat ho zájemcům, kteří si pro ně přijdou. Do hry nám tak vstupují noví hráči, nacházíme nové dodavatele a nové nápady a samozřejmě také nové pivovary. Množství těchto nových pivovarů se objevuje tam, kde bychom je nejméně čekali. Ústí řeky Margaret je jednou z nejušlechtilejších vinařských oblastí v Austrálii. A jelikož ani pivovary nechtějí zůstat pozadu, v této oblasti se objevuje stále více a více jejich malých provozoven. Mnohonásobně oceněný pivovar Bootleg o sobě chytře tvrdí, že je pivní oázou v poušti vína. Je jedním z rozhodujících hráčů v úspěšném tažení piva do srdce světoznámé vinařské oblasti. Jako pivovarník a člověk, který žije mezi vinaři, jsem zjistil, že mohu ochutnávat víno, aniž bych tím narušoval svou práci. Jazyk zůstává mnohem citlivější vůči chuťové rozmanitosti našich piv. A neplatí u nás taková přísnost. Ze 6 piv, které pivovar čepuje, sklízí největší chválu jeho Pilsner, ale je tu ještě jedno zvláštní pivo, kterým se Bootleg odlišuje. Máme pivo, kterému říkáme zuřící býk, někteří ho klasifikují jako černé pivo a jiní dokonce tvrdí, že se s jeho 7,1% obsahu alkoholu jedná o ležák. Je to jedno z nejunikátnějších piv, která vyrábíme. Většina lidí si nosí pivo domů. Je to pivo, kterého se tady v pivovaru nedá najednou moc vypít, tak si ho vezmete karton domů. Jádro unikátní chuti býka vzniká přesným poměrem 4 sladů, které vytvářejí jeho hutný čokoládový charakter.
Sládek Craig Simons velmi pečlivě rozděluje tmavé britské a světlé australské slady a různé druhy krystalového cukru, které jdou do každé dávky zuřícího býka. Zrno se mele téměř 2 hodiny, vaření zabere dalších 9 hodin. Fermentace probíhá 3 dny, uležení 2 a za týden je soudek zuřícího býka hotový. Pokud sem zavítají milovníci vína, chutná jim zvlášť toto pivo, protože jsou zvyklí dráždit své mlsné jazyčky. Nedávám jim pivo na stůl, abych jim udělal radost, dávám ho tam kvůli sobě a vidím to spíš tak, že když chutná mě, tak chutná i jim. Zjišťuji, že ve věkové skupině od 18 do 65 let každému chutná dobré pivo a vařit dobré pivo, to je moje práce. Mini pivovary jsou tak atraktivní částečně i proto, že se zde sládci osobně podílejí na každé fázi procesu. Mají absolutní svobodu a mohou zkoušet nejrůznější techniky a směsi. Když manželé Scott a Amanda Morganovi vstupovali do světa drobných pivovarů, našli si prázdné místo na trhu a vsadili na piva vařená v evropském stylu. První jsme vařili německý Altbier podle receptu původem z Düsseldorfu. V oboru jsme byli jen malá ryba a tak jsme se rozhodli uspokojit jen určitou část trhu, na rozdíl od většiny, která je zaměřena na ležáky. Postupem času jsme zjistili, že se mnohem víc musíme věnovat marketingu než vaření piva. Začínající pivovar musí překonávat značné překážky. Od pořizovacích nákladů po prosazení na trhu. Každému majiteli mini pivovaru proto nesmí chybět hlavně nadšení. Podle mě to jinak nejde. Většina lidí by to už asi jinak vzdala. Scott zastane hodně práce venku, je vyučený automechanik. A já vlastně odkládám ostatní povinnosti a skládám zelí do polic až v noci. Kromě toho jsem stále zaměstnaná na místní zdravotní pohotovosti. Morganovi se nedají odradit náročnými úkoly a tvrdošíjně hledají recept na prvotřídní mok. Jejich druhým pokusem je nefiltrované, nepasterizované pšeničné pivo. Myslel jsem, že Hefeweizen přitáhne hlavně milovníky vína. Je to pivo pronáročné. Nevím, co by na to řekl normální pivař. Na netradiční styl se takto zaměřuje většina mini pivovarů, což však nevylučuje jejich komerční úspěch. Jeden malý pivovar získal mezinárodní zlatou medaili už během prvního roku provozu, a to hlavně díky jedné drobné změně varného postupu. Na západním pobřeží Austrálie leží přístav Fremantle. Je to město s bohatým koloniálním dědictvím, ale také je v něm jeden z prvních a nejúspěšnějších mini pivovarů v zemi. Plachta a kotva převychovává pivaře už 150 let. Podle mne se všechno točí kolem jediné věci. Vezměte si ku příkladu víno. Kdyby všechna vína měla jednotnou ovocnou chuť, ani by vás nenapadlo vybírat si z nabídky. No a to též platí i o pivu. Existuje široká škála piv s různými vůněmi, příchutěmi, různé náročnosti a skladby. A my chceme, aby si u nás zákazník mohl skutečně vybrat. Chceme rozšiřovat lidské obzory a smysly a jakmile někoho přitáhnete k nové myšlence nebo k nové chuti, už ji neopustí, už nikdy nebude jako dřív. Vaříte-li pivo v tak těsné blízkosti těch, kdo za ně platí, občas se stane, že se chybička vloudí. Když jdete do pivovaru a máte špatný den, projeví se to i na vašem pivě. Svou blbou náladou můžete zkazit celou várku. Každé pivo má totiž svou vlastní osobnost a vy v podstatě vkládáte do piva své poselství a rostete s ním.
Richard říká, že pivo rád vaří ze 2 důvodů. Pružnost a sortiment našich výrobků. No, když se rozhodneme změnit jeden druh piva nebo zařadit nějaké sezónní pivo, není to pro nás žádný velký problém. Zatímco ve velkých pivovarech musí výroba běžet, daleko víc se musí starat o včasnou distribuci svých produktů po celé zemi a to má podle mne jistý negativní dopad na jejich pružnost. Proto máme rádi vaření piva v malém. O malé pivovary se stále více začíná zajímat i veřejnost. A je tu jeden pivovar, který se těší mimořádné oblibě. Myslím, že sem na pivo nechodí jen zarytí vinaři. Objevují se tu i zarytí pivaři. Pivovar Little Creatures, založený roku 2000, se stal senzací téměř přes noc. Společnost se nechala inspirovat malovýrobci piva ve Spojených státech a u vlastního světlého piva se soustředila na jednu klíčovou chuťovou vlastnost. Ano, jedním z největších rozdílů mezi námi a většinou ostatních pivovarů je doba, po kterou pivo vstřebává chmelové aroma, ale pak při zpracování chmele postupujeme trochu jinak než obvykle. Speciální květy až z Oregonu se mohou dovážet jen na zvláštní povolení a s garancí jakosti. Květy se dají do koše jako do nějakého obřího čajového sáčku a ponoří se do nefermentované várky. Hotové pivo má potom výrazný citrusový, grepový a mučenkový nádech. Takto připravené pivo má velký úspěch, ale Havard a jeho lidé se přesto potýkají se všedními starostmi, jaké má každý malý pivovar. Uvařte ho výborně. A uvařte ho výborně znovu. Pokud dojde k přílišným odchylkám kvality nebo charakteristiky piva, dělá se ručně, vaří se na várky, takže určité rozdíly tu jsou, ale pravda je, že se skutečně snažíme o stálý produkt. Přestože provozovna Little Creatures zažila na pivním trhu raketový start, Havard uznává, že pivo není pro každého. Když jste zatvrzelým pijákem ležáku a nepřipouštíte absolutně nic jiného, není to podle mě vůbec jednoduché. Názory se totiž rozcházejí a lidé to vnímají tak, že se ho nedá vypít moc. Ale když mluvíte s milovníky vína, kafaři nebo lidmi, kteří propadli olivám nebo čemukoliv jinému, pak je to, myslím, přijatelné a zamilují si ho. Pro uspokojení náročných hostů splývá pivovar s živou restaurací, nabízející moderní pokrmy, které doplňují novodobá piva. Je to svět vzdálený tradiční hospodské atmosféře. Jedno z prvních míst, kde se v Austrálii začalo vařit pivo v malém. Hostinec u Jiřího 5. Zdejší hostinský Jeff Sharer stále dodržuje krédo, které hlásali jeho němečtí poradci, když mu pomáhali zakládat pivovar. Velkou obchod tě nemusí zajímat, jednoduše prodávej z vlastní hospody. Buď prostě tak dobrý, že si sem lidé ze široka daleka přijdou vypít dokonalý mok. Jeffova ohromná sbírka pivních lahví nás nenechá na pochybách, odkud že ten jeho perfektní mok pochází. Všechna svá piva vyrábí podle zásad čistoty, tedy podle starých bavorských zákonů o vaření piva, které sahají až do středověku. Přirozené, nefiltrované zpracování znamená krátkou trvanlivost piv, která se pak nedají převážet na velkou vzdálenost. Problém je v tom, že to není výrobek, který vydrží v chladničce několik dní a můžete ho zkonzumovat třeba až za týden. Takže jsem téměř nekomerční. Jeff je již 4. generací hospodských z německo-švýcarského rodu a ve svém hospodském pivovaru si velmi zakládá na rodinné tradici. Chtěl, aby se výroba jeho ležáků a černých piv co nejvíce přiblížila bavorským zvyklostem a nechal si přivést ručně dělané mosazné a měděné kotle přímo z Německa. Tento průkopník vaření piva v hospodě říká, že pokračuje kvůli nepřetržitému přílivu hostů, kteří poprvé s radostí ochutnali jeho piva.
Po 16 letech stále zjišťujeme, že lidé žasnou nad tím, že má pivo nějakou příchuť. Zahraniční návštěvníci Austrálie, hledající nejvyhlášenější piva v zemi, míří do hlavního města, kde se vaří vynikající pivo, o kterém však většina Australanů vůbec neví. Vypadá to, že nás více znají za mořem, než tady ve městě. Lidé jezdí zvlášť do Austrálie, aby navštívili naši tavernu Vic and Pen. Byli jsme v americké televizi, v americkém pivním časopise, v britském časopise jsme se zúčastnili kampaně za světlé pivo. Náš pivní sortiment jezdí do Canberry ochutnat hodně turistů. Lockie McOmish pracoval ve vinařství, mikrobiologii i v canberské administrativě. Díky svému nadšení pro domácí vaření však přesedlal na pivo a založil tavernu a pivovar Vic and Pen. Lockieho strategie zaměstnat nejlepší odborníky v oboru a poskytnout jim svobodu při vaření různých stylů piva se rozhodně vyplatila. Vic and Pen získal za svá piva bezpočet ocenění, ale přes svůj úspěch nedokáže Lockie začínajícím pivovarníkům moc poradit. Není kde brát, protože je tu bohužel strašně málo lidí, kteří mají znalosti a umí vyrobit skutečně vysoce kvalitní produkt. Posledních 20 let u nás malé pivovary zažívaly velmi smutné časy. Z 10 mini pivovarů se déle než 3 roky udrží pouze jeden. Jedním z klíčů dlouhodobého úspěchu Vic and Pen je bývalý báňský inženýr, který se vrhl na profesionální pivovarnickou dráhu. Podle mě je Richard nejlepší sládek malého pivovaru v zemi. No, myslím, že trochu přehání, ale na druhé straně už mi k tomu tak moc nechybí. V Austrálii je Vic and Pen mini pivovar s největším novátorským přístupem, co se týče množství typů piv. Svá piva si i sami prodáváme, takže je musíme dělat dobře. Lidé na některá naše piva reagují opravdu nevšedně. Používáme ovoce, máme například banánovou příchuť pšeničného piva, přes příchuť koriandru a pomerančové kůry až po intenzivní ovocnou příchuť a hořkost světlých piv. Hosté jsou nejdřív překvapeni, ale pokud se nám podaří přesvědčit je, aby si dali ještě pár sklenic, většinou se chytí. Chytit se na pivo je pro Austrálii typické. Navštivme hospodu, kde to všechno začalo. První malé pivovary v Austrálii vznikaly z nutnosti, protože nové kolonie byly odlehlé a izolované. Nacházely se v tavernách a hospodách, které se v nových osadách stavěly vždy mezi prvními. Nejstarší hospoda s nepřetržitou licencí stále stojí v jižní pahorkatině Nového Jižního Walesu. Tedy na území, které v roce 1798 poprvé zmapovali badatelé zaměstnaní guvernérem Hunterem, kterému velmi záleželo na tom, aby odradil trestance od útěku na jih od Sydney. 30 let poté, co do pahorkatiny vstoupili první Evropané, se začal budovat hostinec u vrchního zeměměřiče. Hospodu v roce 1834 stavěli tehdejší trestanci a dělali všechny hrubé kamenické práce. Hospoda stála o rok dřív než zdejší vězení. Za dlouhé roky se tu shromáždilo množství věcí, které nasvědčují tomu, že tady straší. Než stálo vězení, tak zde jedna sklepní místnost sloužila v podstatě jako vazební cela. Byla to správná basa pro uprchlé trestance a další poberty. Vypráví se, že jeden z nich tady dole v té cele při čekání na převoz do Sydney nebo Melbourne zemřel. A že prý tady jeho duch straší. Někteří lidé tvrdili, že když vešli do sklepa, začal jim běhat mráz po zádech. K první popravě oběšením v Austrálii došlo tady na cestě před soudní budovou. Jmenovala se Lucerita Dunkleyová, zavraždila svého muže a pověsili ji tam na ulici. A to je zase jiný duch, o kterém se říká, že tady ve vesnici straší. Mohla být dalším duchem, který se tady někde pohyboval, nevím.
Vařit pivo v době, kdy vznikl zeměměřič, bylo pro všechny podobné taverny velmi obtížné, protože bylo k dostání jen málo kvalitních surovin. Ale na straně prvních pivovarníků v Pahorkatině stála aspoň teplota. Prvním osadníkům v Queenslandu totiž vaření piva stěžovalo horko. Ale jejich hospody dodnes pozitivně ovlivňují naši chuť na pivo. Poznávacím znamením typické australské hospody jsou široké verandy a vzdušné balkóny. Nejznámější hospoda v Queenslandu tuto tradici ku podivu popírá. Hotel Breakfast Creek v Brisbane je kombinací architektonických stylů. Připomíná spíš francouzskou renesanci než klasický queenslandský styl. Nicméně uvnitř se skrývá další nový minipivovar. Zdejší ležák, vařený ze světlého sladu a všudy přítomného chmele, musí odpočívat a zraje velmi dlouho, než si ho host může vychutnat na baru. Ale je to bezkonkurenční produkt, kvůli kterému se lidé do Creeku stále vracejí. Je to totiž jediné místo v Queenslandu, kde se denně nabízí pivo z dřevěného sudu. Když se koncem 70. let měnily dřevěné sudy za ocelové, místní štamgasti to nechtěli přijmout. Byli přesvědčeni o tom, že se chuť jejich milovaného moku přes noc změnila. Napsali petici do pivovaru i vládě. Jejich případ projednával parlament a majitel pivovaru Casman Perkins nakonec prohlásil, že v hotelu Breakfast Creek zůstanou sudy dřevěné. Zavedené hotely a pivovary po celé zemi se stále více zajímají o tradiční pivovarnické metody a o vzestup malých pivovarů. Čím více vysokoškoláků a lidí z průmyslových provozů přejde do uznávaných domácích pivovarů a minipivovarů, tím více se v budoucnu rozšíří spektrum pivních příchutí. A stále rostoucí počet zájemců se už těší, čím tato novodobá piva překvapí jejich chuťové buňky. České znění pro společnost HBO vyrobila SDI Media Group.